Společnost Fotolab nám zapůjčila na otestování tři nové bezrcadlovky. Canon R6, Sony A7 III a Panasonic Lumix S1. My jsme opět připravili několik jednoduchých testů a za moment zjistíme, jak si s nimi který stroj poradí. Canon R6 má jako jediný z testovaných plně výklopný a otočný displej. Velikost displeje je 3 palce a rozlišení displeje 1 620 000 obrazových bodů. Obsahuje živý náhled, má dotykový displej, ale nemá žádný stavový řádek. Sony A7 III má displej pouze výklopný, nemá otočný. Velikost displeje je také 3 palce, stejně jako u Canonu. Rozlišení displeje je 621 600 obrazových bodů. Obsahuje živý náhled, má dotykový displej, ale žádný stavový řádek. Displej Panasonicu S1 je výklopný a nakláněcí. Pokud si pak připlatíte za typ S1H, máte plně výklopný a otočný displej stejně jako u Canonu. Velikost displeje je 3,2 palce a rozlišení displeje 2 100 000 obrazových bodů. Obsahuje živý náhled, má dotykový displej a má i stavový řádek. Jako první jsme otestovali kresbu videa v exteriéru. Všechny parametry jsme se snažili nastavit stejně, i když každý z foťáků má svůj vlastní objektiv. Každý foťák má jiný formát RAVu, takže v každém záběru vidíme odlišnou sytost a barevnost. Začali jsme s kresbou v obličeji. Canon R6 je osazen obrazovým procesorem Digic X s obrazovým snímačem CMOS o velikosti 36 na 24 mm. Zde vidíme testovací záběr na 100 ISO, clonu F8 a 1/50 závěrky. Sony A7 III používá obrazový procesor Beyond X se snímačem BSI CMOS o stejné velikosti jako má Canon R6. Točili jsme na nejnižší ISO 800, clonu F8 a závěrku 1/50. Do Panasonicu S1 vložili obrazový procesor Venus Engine o velikosti 35,6 na 23,8 mm. Záběr byl pořízen na ISO 640, clonu F8 a na 1/50 závěrky. Kresba všech tří foťáků je velmi podobná a i když má každý jinou barevnost, žádný nijak zásadně nevyčnívá od svých konkurentů. V zápětí jsme namířili bezrcadlovky k obloze a vyzkoušeli kresbu v korunách stromu. Zde je záběr z Canonu R6, ISO 100, clona F13 a závěrka 1/50. Na Sony A7 III jsme nastavili minimální ISO 800, clonu F13 a závěrku 1/50. Panasonic Lumix S1 byl nastaven na ISO 300, clonu F13 a závěrku 1/50. Zde už vidíme porovnání všech tří záběrů vedle sebe. I při přiblížení vidíme, že kresba má velmi podobné parametry i šum. Dalším důležitým faktorem je citlivost na světlo a nastavení ISO. Natočili jsme velmi tmavou scénu v interiéru s téměř nulovým osvětlením a postupně navyšovali ISO a testovali šum. Začali jsme vždy minimálním nastavením ISO a poté otestovali hodnotu 4000 a 25600, které mají všechny tři stroje stejné. Nejmenší hladinu šumu měl foťák Sony A7 III. Na druhém místě se pak umístil Canon a nejvíce šumu oproti tomu obsahoval Panasonic Lumix S1, což je nejvíce vidět na černé košili vpravo. Jako další jsme se podívali na automatické ostření. Canon R6 nabízí pro autofokus 6072 bodů. Mezi ostatními dvěma stroji v tomto ohledu vyniká a krásně držel ostrost po celou dobu pohybu. Sony A7 III má oproti Canonu o poznání méně ostřících bodů, a to 693. I tak ale udržel ostrost po celou dobu pohybu, krásně držel oko a nemusel při přesunu před foťák nijak doostřovat. Panasonic Lumix S1 má ještě o 2/3 méně ostřících bodů oproti Sony, a to 225. Tento foťák měl také s ostřením největší problémy a při pohybu k foťáku trvalo několik sekund, než byl schopen opět zaostřit. Nicméně pro něj v posledních týdnech vychází nový firmware, který údajně tyto ostřící neduhy opravuje. To bohužel v tuto chvíli nejsme schopni posoudit. Jako další test jsme zvolili vysokorychlostní snímání a otestovali jsme slow motion. Canon R6 i Sony A7 III natáčí na Full HD 120 snímků za sekundu. Panasonic Lumix S1 se dostane až na dvojnásobek. V našem slow-mo testu se tedy stává jasným favoritem. V poslední řadě jsme otestovali klíčování a motion tracking. Natočili jsme stejný záběr na všechny foťáky proti klíčovacímu pozadí za stejných světelných podmínek. Na pozadí jsme umístili dva trackovací body kvůli analýze pohybu kamery. Potom jsme pozadí nahradili a provedli základní barevné korekce. Canon R6 se v testu umístil na druhém místě. Klíč kolem postavy a vlasů byl hladký a nebylo potřeba příliš gainovat a rozpixelovat tak kontury.
Sony A7 III se umístil na třetí pozici. Už v základu po odstranění klíče bylo potřeba hodně gainu, abychom byli schopni pozadí odstranit všude kolem postavy. Panasonic Lumix S1 vyšel z klíčovacího testu nejlépe. Klíč byl už v základu hladký a vlasy měly kresbu v kontuře. Stejně tak perfektně držel tracking a klíč vypadal přirozeně i v rychlém rozmazaném pohybu. Zde už vidíme defaultní screenmate všech vyklíčovaných záběrů. Nejméně zásahů jsme sice prováděli u Canonu, ovšem i přesto byl Panasonic nakonec favoritem i pro klíčování a tracking obrazu. Nebudeme vám zde radit, který ze strojů si koupit nebo který upřednostnit. Všechny tři stroje jsou skvělé a každý může svým ovládáním vyhovovat někomu jinému. Zde už je to více o osobních preferencích. Ještě jednou děkujeme společnosti Photolab za zapůjčení všech tří strojů a doufáme, že se vám náš základní test líbil. Pokud ano, dejte nám odběr a pomozte nám rozšířit náš SB kanál. Díky a přejeme spoustu kreativních hodin.